Vítejte na kanále Cryptozoo, kde si povídáme o kryptidech, tedy zvířatech s pochybnou existencí. Potkany máme spojené se špínou a nemocemi, ačkoliv jde o velice čistotná a inteligentní zvířata, spousta lidí k nim cítí strach nebo odpor. Častá asociace je s takzvanou černou smrtí, sérií morových ran, které zasáhly Eurázii na přelomu středověku a novověku. Nemoc způsobovala bakterie Yersinia pestis, kterou rozšiřovaly blechy, které napadaly přednostně hlodavce. Ať už je váš vztah k potkanům a krysám jakýkoliv, dnes se podíváme na extrémně podivný fenomén takzvaného krále krys. Nejedná se o kryptida v pravém slova smyslu, protože se nejedná o jednoho tvora, jako spíše o více najednou. Králem krys se rozumí několik krys nebo potkanů, kteří jsou propojeny skrze ocasy, které mají zamotané nebo slepené tak, že jsou nuceni pohybovat se jako jeden. To může způsobit kombinace lepkavých materiálů, jako nějaké gumy, a vlasů a chlupů, které se nachází v prostředích, kde krysy žijí. Patrně, když krysy spí vedle sebe, mohou se dotýkat ocasy, které do sebe ze spánku zapletou, a také do chlupu a mazů v okolí. Po probuzení už jsou jejich ocasy spojené a stávají se králem krys. První případ pochází z roku 1564 z Německa. Rovněž z Německa, tentokrát z roku 1828, pochází král krys obsahující 32 krys. Byl nalezen ve městě Eltenburg. Další byly nalezeni třeba roku 1930 na Novém Zélandu nebo 1963 v Nizozemsku. Všichni zmínění krysí králové byli buďto nalezeni mrtví nebo byli po nalezení usmrceni, aby nebylo prodlužováno utrpení zvířat. Ta se pohybují nekoordinovaně a nejsou schopna nalézt dostatek potravy k přežití. Röntgen nizozemského exempláře odhalil hojené zlomeniny v ocasech krys, což naznačovalo, že tento krysí král žil delší dobu, aby se zranění začala hojit. I v současné době občas dojde k pozorování krysích králů, známé jsou případy z roku 2005 z Estonska a z roku 2021 dokonce dva, jeden rovněž z Estonska a druhý z Ruska, který byl tvořen myšmi. U toho se navíc podařilo zvířata vysvobodit a pustit do přírody. Speciálním případem je kanadský z let 2013 a 2018, kde byl pozorován takzvaný veverčí král, v zásadě totéž akorát s veverkami propletenými ocasy. Zprávy o králi krys, jeho svědectví a případně dokonce zachování jsou velice vzácná, avšak dlouhotrvající. Nic nenásvědčuje tomu, že by šlo o nějaký trend, například skupinu lidí fascinovaných týráním zvířat, jelikož případy nejsou koncentrované do žádného místa ani času. Navzdory obří nepravděpodobnosti, že by se něco takového stalo přirozenou cestou, jsme neustále svědky toho, že krysí král prostě sem tam vznikne. Ačkoliv někteří odborníci tvrdí, že v případech stresu by si byli krysy schopny ukousat svůj vlastní ocas, aby se osvobodili, já si myslím, že proto nevídáme krysí krále o menším počtu jedinců, ale jde o kupky často více než 10 zvířat. V takovém případě je asi na místě takový chaos, že není možné ukousat svůj vlastní ocas. Jedná se zkrátka o podivný fenomén, kterého jsme sem tam svědky. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Cryptozoo. Pokud vás zajímají další podivné fenomény, tak mám video o takzvaném tanečním moru, kdy v raném novověku na ulicích Štrasburku tančili davy lidí až do smrti vysílením.